Jedna star. A jedna. Ono to dál nejede, viď? Nejede to. A už to zase dál nejede. Co, Tomíku? Aha, tam je co zajímavého. A vozík je zajímavější. Tak, počkej. Pozor nožičkama. A točit se. Ty tam máš nějakou ponožku, vysunutou, viď? Tady jsem. Ahoj. No jo. Ahoj, tady to je Tomík. Dneska je pátek a ve středu mu byl jeden rok. Akorát, že měl horečku ve středu a včera taky. A dneska už to snad bude lepší, vej? No jo. A mě máš takovou knížku. Co tam máš, Tome? No, tak uděláme ahoj, už to vypneme, viď? Uděláme ahoj, ahoj, zamáváš nám, děláš ahoj, Tome? Ahoj, ahoj, tak, ukáž, ahoj.